Samozřejmě, protože ten pořad sleduju a připadá mi zajímavý a jsem ráda, že jsem to pozvání dostala. Tak malou představu mám, ale uvidíme, na co ho bude nejvíc zajímat, ale představu mám. No, vzhledem k tomu, že vím, že má chatu vlastně blízko naší chaty, tak bych se ho asi ptala na něco z téhle oblasti. Jo, těším se. Těším se a cítím se dobře.